Moje jméno je Martin Zavřel, v brněnských Otaku funguju nějak od 90. let pod přezdívkou Raptor. Čím jsem starší, tím trapnější mi ta přezdívka připadá, ale tak jsem si ji tenkrát vybral, víte, jak to chodí, že jo? Je to takový, že právě jako člověk, který zažil brněnský Otaku jako tři hodně podivný týpky, co se scházeli týdně někde v kavárně, aby probrali prostě nejnovější věc, co objevili někde na internetu japonskou, tak když jako vidím potom, co se z toho stalo za akci tady v těchto letech prostě na brněnském výstavišti, tak je to jako ohromný zážitek, ohromná jako síla. A nevím, jestli jsem vyznačený z toho vidět ty veterány a starý známý tváře, nebo právě ty nový generace, co objevujete všechno krásný japonský vlastně teď, tak jak jsme to objevali my tenkrát. Tak každopádně je to pro mě čest tady s váma dneska být. A moc děkuji, že jste si přišli odpočinout zrovna na moji přednášku. Jsem si vědom toho, že už se hodina připozdívá, jsem si vědom toho, že je spousta jiných zajímavých přednášek okolo, takže opravdu děkuju. A snad vás to, snad to bude stát za to, snad to bude dobře strávný čas, nebo se snad aspoň dobře vyspíte někteří, co už toho máte dost za dnešek. Ta moje přednáška je koncipovaná tak, že by měla vlastně něco dát v obou druhům hráčů i nehráčů, konkrétně se vztahem i nevztahem k Elden Ringu. A to v tom smyslu, že budu říkat věci, které by mohly pomoct veteránům z té hry vyždímat ještě něco málo a ještě si ji užít, co už to mají prostě za sebou, ale budu říkat ty věci, které by mohly pomoct třeba neznalýma nováčkům, kteří ji ještě nedali šanci, aby třeba tu šanci přece jen dali a jak to udělat, aby se u toho moc netrápili a tak dál. Asi teda můžeme pomalu začít. Moje jméno je teda Martin Zavřel, kdyby náhodou jste se se mnou chtěli nějak spojit nebo sledovat nějaké moje další výplody, tak tady na tomhle handlu mě najdete na Twitteru, to je asi můj nejpoužívanější social account účet, ačkoliv samozřejmě všichni víme, že to, co s ním teďka vyvádí pan Musk, není úplně zdravý v některých případech. Mimochodem, ještě jedna úplně technická poznámka. Já jsem tady přednášel loni o japonských RPGčkách, a pak jsem teda zjistil, že se to teda celý natočilo a objevilo se to na YouTube. Tak jenom pro jistotu, pokud je o rok, dva později někdo se na to dívá na YouTube, tak bych chtěl vysvětlit, proč se ten týpek občas tak divně směje sám sobě. Jo. Tak ten mikrofon snímá jenom můj hlas, ale nevnímá, co se děje v sále. Takže vždycky, když se rozesmál sál a já jsem se začal smát s nima, tak pak na tom videu to vypadá, že se směju sám sobě. Jo. Tak, jenom pro budoucí generace, pro záznam, to jako radši to objasním, jako co to znamená, když něco řeknu, ale jdou se sám rozesměju. Není to, jako duševní nemoci mám taky všelijaký, jakožto správný hardcore hráč, ale pojďme dál teda. Proč se cítím, že do nějaký míry povolený, že bych teda mohl něco vykládat o hrách, tak jednak jsem herní novinář. Aktuálně dělám šéfredaktora herního webu Zing.cz, ale v minulosti jsem byl v podstatě ve všech ostatních, co znáte, asi 20 let už píšu. Stejně tak už asi 20 let dělám herního vývojáře, spoustu z toho bylo jako producent v Illusionu, 2K, Hangar 13, hlavně Mafie 2 a 3. Posledních 8 let dělám taky konzultanta pro Evropskou komisi, kteří si mě vytipovali, abych schvaloval granty na nové videohry, které vznikají v Evropě. Především, a to je z těch všech věcí nejdůležitější, když se řekne vášnivý hráč, určitě znáte někoho, kdo jako hraje fakt hodně, hraje jako fakt hodně hodin, třeba týdně, denně a podobně, ale myslím si, že asi neznáte nikoho, kdo hraje všechny hodiny. Tak to jsem já. A musím říct, že zvlášť třeba v té novinařině je to tak, že lidi se třeba v mém věku už jako obrousejí a už mají problém v sobě rozmíchat takovýto velký nadšení prostě pro ty hry a ten zápal a tu radost toho a pak to řeší tím, že buď to teda z toho odejdou, z toho oboru, anebo se třeba ukotvějí u takových těch retro her, kterým vyvolávají tu příjemnou prostě nostalgii a tak dále. A taky vždycky, když se na mě přijde prostě tesklivá nálada, tak vybalím prostě 8-bitovou Segu nebo 8-bitový Nintendo ze skříně a rozjedu prostě tady tyhle ty pecky, ale nicméně umím si užít i ty nový prostě Unreal 5 engine powered hry a tak. No a jak jsem říkal na začátku vlastně, tak jsem velice rád, že vlastně jsem mohl být u brněnských Otaku v průběhu
ty jejich evoluce v průběhu let a připadne mě hrozně super, že něco takového existuje a že to tolik lidí tak zajímá. No a dneska teda si budeme povídat o Elden Ringu a já musím říct, že pro mě to bylo docela jako těžké rozhodování, jestli si vzít přednášku zrovna o tomhle, že něčím jsem jako na Anime Fest jako splacení toho dlouho za ty dlouhé roky vlastně, co mě brněnští otaku zpříjemňovali život, tak o něčem jsem přednášet chtěl, ale třeba loni jsem právě přednášel o nejzajímavějších japonských RPGčkách, byla taková přednáška, kde bylo spousta her pohromadě a byl takový obecnější a tak. Říkal jsem si, jestli není jako riziko vzít si vlastně přednášku o jedné jediné hře, a to ještě o staré hře. Ale když tak na vás koukám, tak je vás tady víc než loni na těch japonských RPGčkách. Tak zatím to docela vyšlo. Uvidíme, jestli tady budete ještě za 10 minut a za půl hodiny a tak. No. Elden Ring, kdo třeba trošičku, já nevím, sledoval nějaký ty články a třeba podcasty a podobně, kde na tohle toto téma jsem mluvil, když ta hra vyšla, tak ví, že je to pro mě velká srdcovka, je to navzdory tomu, že opravdu tu práci dělám už nějakých prostě 25 let, kdy jako profesionálně recenzuju hry, což znamená, že hraju úplně všechny hry, úplně na všech platformách, všechny ty velký a většinou i těch středně velkých nebo menších, tak prostě Elden Ring je pořád taková nějaká věc, která se jako hodně vymyká. Vymyká se jako v mnoha ohledech, já o některých těch věcech budu mluvit konkrétně i za chvilku, ale rozhodně berte to jakoby s tou vahou toho člověka, který teda jako zahodil desítky let prostě prací okolo her, že tohle je jako jedna, kterou opravdu vřele doporučuju a hrozně mě dělá radost ji hrát, hrozně mě dělá radost o ní mluvit a hrozně mě dělá třeba radost i se prokousávat všema možnýma prostě teoriema fanoušků a rozborama na Redditech a podobně. Asi to znáte, jestli jste někdy milovali nějakou hru, samozřejmě. Prostě tohle se to k tomu patří. Nicméně, než se teda pustím do samotného jádra té přednášky, tak já bych potřeboval tu přednášku od vás, abyste mi pomohli skalibrovat. Já totiž mám nachystané ty přednášky dvě a podle toho, co mi teď řeknete, tak budu přednášet tu jednu nebo tu druhou. Takže já jsem samozřejmě, když jsem to chystal, tak jsem dopředu nemohl vědět, jestli přijdou právě lidi, kteří, tak jak ta přednáška se jmenuje Elden Ring o rok později, tak jsou jako já, že to hráli před tím rokem a teď z nějakého důvodu se po roce k tomu vrátili. A nebo, jestli naopak, přijdou prostě lidi, kteří to nehráli v té době, kdy to vyšlo, ale uvažují, slyšeli toho o tom tolik prostě a tak dále, uvažují o tom, že by to přece jen zkusili, přestože se říká, že je to těžký a co si prostě kdesi a tak dále. Tak já bych teda si potřeboval vaši pomoc tohle co to rozhodnout, abych podle toho mohl mluvit dál. Tak poprosil bych, aby zvedl ruku, kdo vůbec nehrál Elden Ring. No, tak já si myslím, že to je jako taková zdravá půlka sálu, tak to jste mi moc tepovali. Tak původně to měla být hodinová jedna nebo druhá přednáška, tak teď to bude dvouhodinová obě dvě za sebou. No. Tak ne, dobře, ještě ve skutečnosti si to skalibruju ještě o kousek. Chtěl bych vědět, kdo z vás, co jste ten Elden Ring hráli, tak ho dohrál až po závěrečné titulky. No, tak minimálně stejný počet, takže opravdu... To jako vypadá půl a půl. Ale teď teda ta poslední nejzáludnější otázka. Kdo z vás dohrál Elden Ring úplně se vším všudy, skrz na skrz, platinová trofej, Malenie, všichni bosové, prostě znáte to líp než ty lidi, kteří to dělali. No tak to je tak jako možná třetina sálu prostě z těch, co říkají, že to hráli. Jako tak musím říct, že to je teda velmi náročný publikum, že jsem fakt jako doufal, že jedna nebo druhá polovina bude převažovat a rozhodně jsem doufal, že tady nebude tolik hardcore znalců, co to dohráli se vším všudy, jako protože vám nebudu moc vlastně povídat nic jiného, než vás utvrdit v tom, že to je ta nejlepší hra. A mluvím o těch věcech, co znáte. Ale možná, že vám, co jste to takhle právě dohráli se vším všudy, tak bych mohl dneska dát aspoň nějaký tipy, jak k tomu přivést ještě ty zbývající svoje kamarády na tu správnou víru, aby to odehráli taky. Dobře, takže co je teda obsah té přednášky? Nejdřív budu mluvit o Elden Ringu jako normální člověk a vysvětlím, jako co je to za čeko normálně prostě hra. A pak už začnu být divný a začnu mluvit o příběhu v Elden Ringu, což podle toho, koho se zeptáte, tak vám řekne, tam žádnej není. A nebo vám řekne, no jo, ale tolik hodin nemáme, neblbni prostě. A potom ještě budu mluvit o Elden Ringu úplně jinak. A to jako o zážitku bez ohledu na to vlastně, co to je jako hra, nebo o čem je ten příběh.
Potom bych vám chtěl něco povykládat o tom, jak jsem přesně ten celý ten nápad na tu přednášku vlastně vznikl díky tomu, že jsem opravdu po roce si teďka zahrál Elden Ring jako velkým stylem podruhý, tak co mě to dalo a jak jsem si to prostě zpříjemnil a tak dál, proč si myslím, že to je dobrý nápad zahrát si takhle Elden Ring podruhý. Na to konto dám nějaký tipy pro veterány, který podobně jako já prostě hledali důvody, jak z té hry ještě něco vyždímat, proč si ještě zahrát. A úplně na závěr pro tu polovinu sálu, co zvedala ruce, že tu hru vůbec nehrála, tak dám nějaký tipy, jak ji zkusit, pokud se ji rozhodnete zkusit. Takže nejdřív to nejjednodušší. Elden Ring jako hra. Je to akční RPGčko, na který se díváte z pohledu třetí osoby. Jedna taková nejdůležitější věc, o které se vlastně hodně napsalo a namluvilo, tak je, že nejenom, že to je jako první vlastně v nějaký pomyslný pseudosérii tady těchto her, která přešla z určitého systému nějak jako pospojovaných prostě lokací a koridorů, tak přešla opravdu na pravý otevřený svět, ale tak, jak to prostě tady tihlensti perfekcionisti tvůrci prostě udělali, tak ten otevřený svět je dost revoluční. On, není to tak, že všechny ty věci tam jsou jako zbrusu nový, ale je tam spousta věcí, které třeba herní vývojáři za ty roky, co tady ten žánr existuje, tak na ně zapomněli, nebo se rozhodli neriskovat. Jo? Já přesně jako pamatuju ještě takovou tu dobu v 80. a 90. letech, kdy prostě hry byly naprosto nekompromisně těžký, a to jako ve všech ohledech, jako těžký, já nevím, na postřeh, na reflexy, ale těžký i na to jako zjistit, jaký je řešení nějaký prostě hádanky, nebo která je správná cesta, nebo něco takového. No ale postupně, jak prostě se z toho stával mainstream a jak se z toho stávala masová záležitost, tak zrovna v tom žánru těch her s otevřeným světem, což jsou jedny z nejdražších her na výrobu, tak prostě byla hrozná spousta přidávaných všelijakých pomůcek a berliček, aby se v tom ten v uvozovkách průměrnej prostě masový hráč jako nestratil. Jo? Takže prostě mapa s milionem ikonek, menu s milionem seznamů, co všechno musíme udělat, prostě v menu zanuřená encyklopedie s vysvětlením, co je co, který předmět co dělá, prostě a tak dál a tak dál. No a vlastně tvůrci Elden Ringu se vrátili k myšlence otevřeného světa opravdu jako ve smyslu, tady je nějaký svět, ty do něj vstoupíš, my ti k tomu moc neřekneme, běž ho prozkoumat. Jo, což takhle to jako zní jednoduše, ale ten důraz, ten jakoby důslednost, se kterou oni tohle spáchali, tak opravdu zafungovala tak, že i právě v hráčích, kteří toho mají nahraný spoustu a tak dál, tak probudila něco, co spoustu let nezažili. Jo. Mimochodem, je tam určitá paralela, nechci do toho příliš odbočovat, ale je tam určitá paralela se hrou Zelda Breath of the Wild, která něco podobného udělala o 5 let předtím, taky prostě najednou jako nabídla otevřený svět bez vodění za ručičku a v podstatě hráč mohl jít víceméně kamkoliv a všude to dávalo smysl a všude bylo něco zajímavého, bylo prostě na něm, jak si to svoje dobrodružství užije, jak ten svět prozkoumá a tak dál. A Hidetaku Miyazaki jako tvůrce vlastně Elden Ringu hlavní, tak mluvil o tom, že ta Zelda pro něj byla velkou inspirací, takže tohle mají ty dvě hry společný. Dá se říct o Elden Ringu, že má dost unikátní škálu obtížnosti, a to v tom smyslu, že tradičně, tady tahle zase říkám pseudoserie, protože to není jako doslova série, ale asi víte, že před Elden Ringem ti sami tvůrci dělali podobné hry Dark Souls, Demon's Souls, Bloodborne, Sekiro a podobně, tak tady ta série má takovou reputaci, jako že jsou to hrozně obtížné hry a že ta zábava je ta výzva, prostě jako bušit 10 hodin do nějakého bose, než konečně ho nad ránem prostě se slzama v očích prostě konečně porazíte. To jako je do nějaké míry pravda, že takhle se ta hra dá hrát, když chcete, ale zároveň je velká pravda, že částečně média a částečně fanoušci v průběhu let z těch her From Software udělali něco, co tak úplně nejsou. Jako trochu to přehnali tím, jak prostě se o tom pořád do kolečka mluvilo, jako ta opravdová výzva prostě a tak dál. Že to jako někdo nezasvěcený, kdo prostě přijde jakoby zvenčí, žádnou tu hru nikdy nehrál, tak vlastně slyšel jenom o tom, jak je těžká. A to není úplně fér, protože ty hry vlastně tady toho studia mají společný to, že pokud přijmete za svý, že ta hra má trošičku jiný pravidla, než třeba některé ty masovější hry, o kterých jsem mluvil před chvilkou, tak pokud ty pravidla jakoby přijměte a začnete se podle nich chovat, tak není zas tak jednoduchý umřít, jak by se mohlo zdát. Jo. A o tom ještě budu mluvit potom později v těch typech pro nováčky, ale důležitý je, že prostě na jedné straně se Elden Ring dá hrát takovým tím stylem, že si
zakážete magii, zakážete si přivolávání pomoci, jdete jenom na blízko, jenom určitým typem zbraní, zakážete si třeba příliš levelovat. Prostě jako kdyby sami si uděláte výzvu, která je taková, že opravdu vás donutí si sáhnout jako na absolutní dno svých prostě schopností, reflexů, trpělivosti, pozornosti prostě a tak dál. A to nejlepší na hrách From Softwareu je, že ta mechanicky, ten jejich design je tak neskutečně rysý, tak neskutečně vybroušený, diamantově vybroušený, že ve chvíli, kdy to hrajete jako takhle, kde prostě fakt záleží na každý milisekundě, na každém pohybu, na prostě úplně na všem, jak málo který jiný hře, tak ten systém té hry to unese. Že jako není to tak, že najednou byste měli pocit, že to vlastně nefunguje, že ten boss dělá něco, co se prostě nedá řešit, s čím si musíte nějak pomoct jinak a tak dále. Jakoby ty hry se takhle dají hrát. Ale na druhé straně tady téhle z té škály obtížnosti, tak je právě jako ta možnost, kdy můžete použít všechny ty věci. Můžete přelevlovat ten obsah, můžete používat kouzla na dálku, nepustit si ty nepřátelé vůbec k tělu, můžete si přivolat na pomoc NPCčka nebo živý spoluhráč. Můžete dělat spoustu věcí, prostě, kterými si tu hru zjednodušíte až jako na úplně absurdně jednoduchou úroveň. Jo, takže pokud patříte mezi ty, kdo Elden Ring nehráli a báli jste se ty obtížnosti, tak se jí nebojte. Ta hra víc než kterákoliv jiná hra od From Softwareu, tak má spoustu nástrojů, jak vám, jak vám to hraní usnadnit po téhle stránce. Důležité je určitě si říct, že teda celou hru můžete odehrát v jednom. Není nic, co by vám uniklo, když to budete hrát v jednom, ale na druhou stranu to můžete hrát v páru, anebo to můžete hrát i ve třech. Co se týče platform, vyšlo to na počítače, vyšlo to na PlayStationy 4 i 5 a na Xbox One i Xbox Series. Tvůrcem, teda už jsem ho zmínil, je Hidetaka Miyazaki, legendární japonský vývojář, tady v podstatě na co šáhl, to se proměnilo ve zlato, ale zatím jako doposud se nic neproměnilo ve zlato takovým způsobem, jak tahle hra. Velice zajímavý pán, jakýkoliv rozhovor s ním a jakákoliv hra, vlastně, pod kterou je podepsaný, tak lze vřele doporučit. No a stejně tak vlastně svůj otisk, byť fanoušci jako zuřivě debatují nad tím, jak velký, jak hluboký, tak ale rozhodně tam ten otisk je. Na té hře zanechal i George R.R. Martin, což je slavný americký spisovatel, který kromě jiného má na kontě Hru o trůny, tu knižní, ale třeba zase, jo, já si ho pamatuju z 90. let, kdy začínal povídkama, jako jsou Písečníci, Píseň pro Liu a tak, a už tenkrát jako jeho způsob nejenom vyprávění příběhů, ale hlavně jako stavění postav, takže byli prostě ličtější, že nikdy nebyli ani hodní, ani zlí, byli to prostě lidi, kteří měli nějaký směsice vlastností a tak dál, tak to jako on dělal vždycky a ten jeho rukopis na té hře rozhodně je poznat, nejenom proto, že spousta postav, jejich jména začínají na písmena shodný s jeho jménem. No a co se týče teda toho, že se bavíme opravdu o výjimečné hře, tak vlastně na konci loňského roku si Elden Ring odnesl víc než 325 ocenění za hru roku od různých magazínů, soutěží, anket, odborných, veřejných, prostě odborné veřejnosti, fanoušků a tak dále. Jako, myslím, jestli se nepletu, tak je to o nějakých 20 cen víc, než svýho času vyhrál Last of Us 2. Je to opravdu jako jedna z nejoceňovanějších her vlastně současnosti. No a kromě toho se jí taky prodalo přes 20 milionů kusů, jo, což na nějakou jako obskurní, údajně obtížnou japonskou hru, údajně bez příběhu a tak dál, tak je samozřejmě naprosto neuvěřitelné číslo. Jo. Za tohle číslo by byl vděčný jakýkoliv komerční, prostě mainstreamový, masový blockbuster, jako na který ukážete. Takže opravdu se bavíme o mimořádném díle. Teď teda k Elden Ringu jako příběhu. Já si pro jistotu čeknu čas, dobrý. Elden Ring jako příběh ve skutečnosti, navzdory tomu, co vidíte na těch screenshotech, vlastně ukázách a tak dále, tak ono to není zas tak úplně jako čistý fantazy, jak by to mohlo vypadat. No, je tam poměrně hodně, tak jak Miyazaki to má rád v těch svých hrách, víc nebo méně se to tam vždycky projeví, tak je tam poměrně slušná jako dávka takového toho, jak se říká, kosmického hororu, neboli úcty a děsu z naprosto jako nezměrných, nepochopitelných veličin za hranice našeho světa a naší planety. Samozřejmě ten svět, kde se to odehrává, není planeta Země, ale to není důležitý. Prostě to důležitý je, že tenhle ten zdánlivě jakoby fantasy, starověký, středověký meč, prostě meče a magie, tak vlastně nejvíc ovlivňují síly, které nepocházejí vůbec z toho světa, ale přicházejí k němu zvenčí. A konkrétně doslova jako, že spadnou z oblohy, v podobě teda, řekněme, meteoritu,
se kterým prostě do toho světa dorazí entita, která má spoustu jako různých názvů, ale je to prostě nějaký pro zjednodušení jako prastarý bůh, který potom začne ten svět ovlivňovat tak, aby mu dal to, co on chce. A takovýchhle entit v průběhu věků na ten svět dopadlo několik, takže když potom ten herní svět zkoumáte a zkoumáte třeba, co je tohle za lokaci, co tam žije za lidi, jakou mají víru, jaký mají, já nevím, zbraně, styl života a tak dál, prostě tak vlastně odrážejí různý tady tyhle ty ovlivnění různýma těma entitama. No a ta vlastně pro příběh Elden Ringu nejdůležitější z nich, tak to, co udělá jakoby na začátku, tak je, že se vlastně vtělí do ženy, která se jmenuje Marika. No a Marika se prostě stane bohyní. Její moc jakoby ovlivňovat vlastně všechno a všechny kolem sebe tak daleko přesáhne možnosti, které mají jakoby normální smrtelníci. No a ona kromě jiného teda začne vlastně dobývat ty země kolem sebe, její jako armády prostě začnou podmaňovat ten svět kolem ní a tak. A ona s tou svou mimořádnou mocí, jedna z věcí, kterou ona jakoby udělá, tak je, že vlastně z té vyšší moci, kterou ona používá, z té soustavy těch magických run, což je prostě nějaká ta magická energie, která jí byla daná z vesmíru, tak ona z ní vyjme smrt. V praxi to vlastně znamená, že by ty lidi, kteří jí slouží, tak by jako nikdy neměli doopravdy zemřít, což ale může být stejným způsobem dar jako prokletí a je to určitý téma, který ta hra vlastně využívá i pro svoje mechaniky, pro takový to, že když vás někdo zabije, tak se narodíte znovu. To důležitý je, že si říct, že tyhle ty věci, tyhle ty herní mechaniky prostě v té hře jsou hluboko ukotvený v tom příběhu a když máte zájem si je nastudovat, tak najdete jakoby vysvětlení toho, proč ten svět funguje tak, jak funguje. No a ono, být jakoby bohyní není úplně jednoduchý a není úplně jednoduchý taky potom třeba najít si manžela a mít nějaký děti, takže Marika vlastně postupně měla ty manžele dva, měla několik dětí a většina těch dětí byla nějakým způsobem požehnaná a zároveň prokletá tím dědictvím toho božství nebo polobožství, jo, což potom vede k tomu, že vlastně ty její potomci opravdu mají dost jako unikátní vlastnosti. V případě třeba Malenie, což je tady ta proslavená slečna s dlouhým mečem a rusými vlasy, tak v jejím případě vlastně zžírá, jak to přeložit do češtiny, rod, sněď, hniloba prostě, což je ve skutečnosti taky pozůstatek jedné z těch vyšších mocností, která kromě jiného ji právě připravila, jakože jí to, sežralo jí to nějaký organy, sežralo jí to i prostě ruku a tak dál. A tam je třeba ty vlastnosti, které to vlastně těm postavám dalo, tak jsou zase důležitý pro ten příběh, pro ten svět, pro ty vztahy mezi těma postavama, ale i pro tu hratelnost. Jo. Tam třeba, když se budeme bavit o té Malenii, tak tam je vlastně nějaký proroctví, že ta sněď, která víceméně funguje jako mor, jakmile se prostě jednou začne rozlízat, tak je jako nezastavitelná a mění všechno prostě živý naprosto jako k nepoznání. Že tam potom opravdu jsou, doslova v té hře jsou jako jezera a vodopády prostě tý sněti a všelijecí jako mutanti prostě a příšery, jako který vzniknou tím nakažením se tím morem. Tak vlastně nějaký proroctví je, že tady tahle ta sněť, když vlastně ta její nositelka dosáhne určitýho stavu, tak ona jako rozkvete ve velkým stylu. A ona vlastně jako v bitvě se svým bratrem Radánem, tak o tu nadvládu jakoby nad tou zemí, tak ona to snětí právě rozkvete a to proroctví je, že jako když rozkvete prostě třikrát, tak na potřetí už to rozkvete do takové míry, že to sežere celý svět. No a vlastně ona jednou rozkvete na začátku v té bitvě, kterou vidíte v té prostě úvodní sekvenci, po druhý potom, když se jí vydáte hledat v tom herním světě, tak tam jdete jakoby rozkvetlý to druhý poupě, takže víte, že pokud se dostanete do toho boje s ní a ona rozkvete po třetí, tak to jako doslova tím skončí svět. Jo. A teď jsem do toho trochu zabřednul, ale to, o čem jakoby jsem chtěl hlavně mluvit, je, že ten příběh, ten lore, to vysvětlení toho, kdo jsou ty postavy, jak funguje ten svět, jak fungují ty síly a tak dál, tak jsou opravdu neskutečným způsobem propracovaný. A je důležité si říct, že vlastně ta Marika, tak na ní třeba je krásně právě ilustrovaný takový to, že ona si nejdřív užívá to božství, dobývá ty země kolem sebe, prostě zruší tu smrt pro svoje poddaný, dělá jako spoustu
zdánlivě dobrých věcí a vede tu říši k nějakému jako vzestupu, ale potom se jí ten jakoby věčný božský život vlastně začne zajídat. A když tam na začátku proběhne ta událost, která vlastně roztříští tu magickou sílu a ta země se začne jako propadat do skázy, tak vlastně velkou část toho příběhu řešíte, jestli náhodou to neudělala ona sama, jestli opravdu to byly nějaký záškodníci, je spousta náznaků, že ona sama v tom měla prsty, aby konečně se toho svého předurčení zbavila. Když se bavíme o tom vesmírném hororu nebo kosmický hruze, tak to jsou přesně ty věci, vlastně, kam to potom jakoby dospěje, od jako nějakých bohů a polobohů až po prostě bytosti, které jsou vyloženě nepojmenovatelné a odpovídají tomu mimozemskému původu, o kterém jsem mluvil na začátku. Dobrý příběh. Samozřejmě vždycky dělají dobrý postavy. Já jsem, těch postav tam jsou desítky a jako... Dá se ve skutečnosti se dá vybrat kterákoliv z nich a dá se o ní taky jako hodinu povídat, prostě čím je zajímavá a čím je jiná. Jo. Já jsem namátkově jsem v rychlosti vybral 4, které bych chtěl zmínit. Jedna je třeba Rodrika, což je poměrně jako vznešená paní, o kterou se ucházelo spousta bojovníků, ale prostě její jakoby víra a její rod věří, že ta cesta jakoby ke slávě je vlastně stát se součástí zlatého krále té říše, který ale momentálně dělá docela šílený vlastně experimenty, kdy utrhává končetiny ze svých poddaných a přišívá je prostě k sobě ve síle jako po vznýšce do nadlidského stavu. Jo. A vy vlastně potkáte na začátku té hry v okamžiku, kdy všichni, kdo s ní byli, tak už se jako obětovali tady tomu mnoha končetinovýmu polobohovi a ona nějak jako má problém na to sebrat prostě odvahu. Jo, a vlastně se za to jako stydí. Jo. Jakkoliv to zní jako šíleně, když o tom slyšíte mluvit a ona má takový ty výroky toho, no, pro mě celá tady ta představa té bolesti taková jako nepříjemná. Prostě nevím, jestli na to mám, jako já jsem asi zbabilec a tak. Je to jako dost atypická postava prostě pro podobný žánr. A ten vlastně ta její osa toho, co ona teda s tím udělá, co se z ní stane, jaký schopnosti jakoby najde, jak se potom zapojí do toho dění v té hře, tak je jako hodně zajímavý. A vedle ní potom ten pán vlastně s vlčím obličejem, Blade, tak to je zase... osobní strážce vlastně jedný z dcer té Mariky a tam je to zase zajímavý v tom, kromě toho teda, že je to napůl vlka, napůl člověk, tak je to zajímavý tím, že vlastně tady tyhle předurčení osobní strážci tak za všech okolností vlastně udělají cokoliv, aby ochránili toho poloboha nebo boha, ke kterému jsou přidělený, ale jak postupně zjistíte, tak je tam taková malá klauzule, že pokud náhodou ten jejich pán začne stavět proti té vyšší moci, která je jim všem prostě ty dary nadělila, tak jejich první úkol je toho svého pána zabít. Jo. Takže se to tam potom jako mele a vlastně nevíte, jestli je to teda spojenec nebo zloduch, nebo co si o tom máte myslet. Jo. Další postavy, o kterých stojí za to, nebo všechny by se dali rozebírat, ale vlastně tady ta uslásáčna levo, tak to je slečna, která podobně jako Malenie, tak byla nakažená tou hnilobou, začalo jí to sžírat orgány, prostě začalo se žralo jí to tu ruku a tak dál. Vy jí pomůžete najít lék, který to alespoň dočasně zastaví a ona vlastně toho využije ty nově získané síly, aby se vydala tu Malenie najít a vlastně v jejich stopách vydete tu Malenie taky hledat. Je to dost fascinující pro mě navidět od té prostě poloumírající, nemocný, jakoby zasažený morem až po tu jednorukou bojovnici. Je to vlastně, že si jejím prostřednictvím tak trochu prožijete ten příběh té Malenie. Jo, a poslední Ria vlastně tady napravo, tak nevím, jak moc dobře je to vidět na tom obrázku, ale to je třeba postava, která vždycky se hrozně hrbí. A je to proto, že ona má poměrně zvláštní směsici krve ve svém těle, jako genetické dědictví, který není možná úplně lidský, ale její rodiče jí prostě celý život vykládali, že je všechno v pořádku, že její rodiče byli normální lidi, že se nemá čeho bát a tak. A ona vlastně postupně v té své dospělosti začíná zjišťovat, že to není tak docela pravda, že jako... vlastně ve svém těle nosí docela jako šílený dědictví. A je tam moment třeba, kdy ono vás prosí, abyste ji zabili, protože už nechce žít. A je tam moment, kdy vy to můžete splnit, nebo i naopak můžete pomoct to překonat a tak dále. To jako ty postavy, prostě každá z nich má v tom světě nějaký svůj vlastní osud. A vy postupně na ně narážíte, pokud ten svět opravdu jako zkoumáte a bavíte se s nima, pokud se s nima chcete bavit. Není to takový to, že vám to ta hra někde jako krmí jako povinnost, je to prostě o tom, že pokud vás ten svět a ty jeho postavy zajímají, tak máte možnost sledovat ty jejich osudy a povídat si s nima i ty osudy ovlivňovat. Jo. Rozhodně opakuju, prostě dobrý příběh, dělají dobrý postavy a Elden Ring rozhodně má obojí. Nicméně teď teda k tomu Elden Ringu jako zážitku. Takový
Elden Ring jakoby má tu vlastnost, že strašně moc věcí, když na ně ukážete momentů v té hře, prostě, tak sami o sobě, jak se říká, prostě každý snímek, každý screenshot je jak olejomalba. Tam je jako neskutečná porce prostě výtvarného umění na mnoha frontách. Myslím, že o tom už jedna přednáška na letošním Animefestu vlastně byla. A jako není to o technologii, alespoň není to jenom o technologii, je to mnohem víc prostě o nějaký estetice a vkusu. A ten dojem z toho, že ten svět je tak nějak krásnej, vznešený, že je prostě larger than life, že je něčím jako speciální, že je unikátní, že má jakoby atmosféru, jakou jste ještě nezažili, tak opravdu je tam víceméně na každém rohu. Jo? A je zase, jo, mohli bychom sedět prostě do půlnoci a jenom vyjmenovávat prostě momenty, zážitky, okamžiky z té hry, kdy tady tohle se to pocítíte. Jo? Tohle třeba je jedna z úplně prvních momentů vlastně ve hře, kdy poprvé jakoby vylezete víceméně do toho otevřeného světa a rozjídnete se kolem sebe a teď jako na tom obrázku je vidět, já nevím, prostě jedna čtvrtina z toho, co je jako kolem vás. Vy se samozřejmě můžete rozjídnout na všechny strany a můžete se taky vydat na všechny strany. A třeba na téhle straně, OK, jsou nějaký útesy, pobořený most. Na druhé straně jsou třeba útesy a moře. Jo? A když si řeknete, dobře, já nepůjdu dopředu, já půjdu dozadu, nebo prostě kamkoliv se vydáte, tak ten svět vás nějakým způsobem nechá zkoumat to, kam se rozhodnete jít. Jo, já třeba, když jsem to hrál poprvé s mou slabostí jako pro vodu a moře a tak dál, tak jsem právě slezl z těch útesů a šel jsem se podívat na to pobřeží, kde prostě můžete vidět, jak se tam potácí vlastně ti nemrtví v tom příboji, což je přesně jo, pohromadě s tou tesklivou hudbou, která tam hraje a tak dále. Tak z těch momentů, kdy vám ta hra ukáže tu svou atmosféru toho světa, který už tak trochu přesluhuje, kde prostě spousta obyvatel toho světa má věčný život, aniž by chtěla, a tak všichni se v tom tak jako trochu trápí. Jo. A hrozně důležitá věc při těch zážitcích je, že jak jsem zmiňoval na začátku, že tohle to není hra, která vám prostě neustále kurzorem ukazuje, kam má jít a dá vám prostě mapu plnou ikonek a tak. Tohle je hra, kde když vlastně začínáte, tak nevidíte ani tu vybarvenou mapu, ani tu šedivou mapu, vidíte víceméně jako to bílý. Potom jako další fáze, když se někam vydáte, tak se to začne měnit na to šedý, kde trošičku vidíte, že tam je nějaká jako cesta. A pak teprve, když opravdu doslova najdete papírovou jakoby mapu v té hře, tak se vám alespoň nakreslí ta geometrie. A potom vždycky, když objevíte novou lokaci, tak se vám do toho ta lokace zapíše. A tohle zní jako strašná prkotina, ale ve skutečnosti je to způsob, jakým vy ten svět objevujete. Jo? Že si opravdu, že si jako vytáhnete tu mapu a přemýšlíte nad tím, nevím, co je tady tahle stavěc nahoře, ale vypadá to, že za těma horama prostě by se mohlo dát projít. Tak to půjdu prozkoumat, aniž by vám to říkalo, jo, tady je město X prostě a cesta tam vede tudy a tak dál. Samozřejmě při putování toho tím světem narazíte na spoustu postav a bytostí, které k vám nebudou přátelský. Typicky draci, ale i mnohem podivnější bytosti, jako je třeba tady tahle kráčející čtyřnohá polokamenná budova, která ve skutečnosti nejlepší, jakoby nejzajímavější bytosti ve fantastickém herním světě, alespoň pro mě, jsou ty, které když se na ně podíváte, tak nevíte, jestli je to přítel nebo nepřítel a jestli vám to chce ublížit nebo vůbec ne. Prostě jako jenom na to koukáte, říkáte, vůbec nechápu, jako, co to je, je to divný. Nevím, jestli se mám držet stranou nebo jestli to mám jít prozkoumat. Jo? Tím, že vlastně tady tahle bytost vlastně nosí na těch zádech jako budovu, ve které pravděpodobně něco je a vy jste ve hře, kde jako chcete nacházet ty relikvie a ty poklady a ty silnější zbraně a silnější artefakty, tak je to samozřejmě je to jako skvěle provokativní. Jo. To je další věc o hrách From Softwareu je, že prostě ti nepřátelé nejsou, není tam jako 20 typů lidí a 20 typů brouků, ale je to, že víceméně v každý kuse toho světa jsou jako noví unikátní nepřátelé. Byť s ohledem na to, jak ta hra je rozsáhlá, tak samozřejmě v rámci třeba nějakých typů lokací nebo tak taky recykluje. No a samozřejmě vliv na zážitek z toho světa, kromě té celkově jako silné estetiky, má to, že tam běží nějaká denní doba, že tam běží nějaký počasí, že prostě se může stát, že někam dorazíte za západu slunce nebo za deště, nebo naopak prostě za pravýho poledne a tak dále. A jako opravdu mně připadne, že kdybych vytípal, já nevím, kolik chtěl prostě screenshotů, tak jako fakt každý druhý je prostě zážitek. A skvělá věc je třeba, když jak ten svět je jako propojený plynule, že nikde není žádný nahrávání a tak dále, prostě můžete jít plynule jako z jednoho místa na druhý, tak uvidíte v dálce nějaký hrad,
vydáte se k němu, vidíte, jak se prostě přibližujete, můžete se navigovat podle těch věcí, které jsou dostatečně velké, že jsou vidět z dálky, až opravdu stanete prostě před tou stavbou, kterou jste viděli na začátku, a lezete dovnitř. A to je prostě zase, jako může to znít jako samozřejmost, ale není to samozřejmost ani technicky a ani jako výtvarně, aby to bylo zpracované takhle plynulo, aby to udržovalo prostě to souznění všech těch prvků, které tam jsou. Mimochodem, sluší se říct, že další důvod, proč říkám, že Elden Ring není čistý fantasy, tak je, že jako mě dost často je ta hra dost děsivá. Jako až vyloženě opravdu s přesahem do toho hororu. Konec konců, tak jak to na správnou žánrovou hru se sluší, tak budete zkoumat spoustu věcí prostě ve všelijakých labirintech, temných labirintech pod zemí, kde může být právě třeba gigantický hmyz nebo něco ještě mnohem podivnějšího. Ty podzemí taky, jo, od malých jeskyní, prostě může se stát, že někam lezete a říkáte si, jo, dobrý, to je další malá jeskyně, kde bude nějaká truhla, a ona se najednou ta jeskyně začne otevírat a zjistíte, že jste v nějakým obrovským podzemním labirintu, který je prostě stejně obrovský a nádherný jako ty věci nahoře. Jo. Tohle třeba je taky v podzemí a ty světýlka, co vidíte, tak jsou vlastně jakoby umělý světlušky vyvolaný prostě magií, aby v tom podzemí mohli dlouhodobě žít ti obyvatelé. Jo. Další věc, jak jsem říkal, podívat se na něco a nevědět, jestli je to přítel nebo nepřítel, tak tady třeba v tomhle okamžiku, když přijete tady do té areny, tak nevíte, jestli ta obrovská věc na tom křesle, co se díváte před sebou, je opravdu jenom mrtvola, pozůstatek nějaký té prostě pradávné éry tohle světa, anebo jestli teda je to jako boss, který se následně postaví a pustí se do vás. Jo. Prostě ten pocit toho prozkoumávání fascinující, pestrý, nebezpečný a zároveň krásného světa, prostě, tak ten je tady opravdu na úrovni jako v málo jiných hrách. Jo. Tohle jeden taky z mých nejoblíbenějších momentů ve hře, prostě, kdy doslova šplháte po těle skamenělýho draka. Jo. My jsme měli, když ta hra vyšla, vlastně tak třeba pod těma recenzema v diskuzích, tak jsme měli spoustu diskuzí o tom, je to technicky dobrý, není to technicky dobrý. Jako, když je to výtvarně na takovýhle úrovni, tak si myslím, že ta technologie je jakoby sekundární, že prostě je to jedna z nejhezčích, nejpůsobivějších věcí, co jsem kdy ve hrách viděl. No a na to téma, ať to na chvilku vidíme v pohybu, ať si to oživíme tady v obrázky, tak bych připustil jednu z těch oficiálních poutávek. Takže ti z vás, kdo to ještě nehráli, tak nasejte atmosféru, a ti, kdo jste to hráli, tak si ji připomeňte. Elden Ring. Emboldened by the flame of... Zase jsme narazili na nějaký problém s kešováním nebo tak něco. Jako tohle ve skutečnosti není z Elden Ringu, ale... Dáme tomu ještě jednu šanci, kdyby to vypadalo, že se to zopakuje, tak to přeskočíme. Ne, to vypadá, není možný, že tam je třeba puštěný něco na pozadí nebo tak, co tomu vadí. Ono jako u tohohle videa mě to až tak nemrzí, ale u toho, co mám na závěr přednášky, tam je to možná škoda, kdyby jsme o něm měli přijít. No.
will soon return. Ještě mě vlastně napadá jako řešení, to video je uložený bokem vedle té prezentace. Jo, to od prvního frameu to vypadá, že to je vidět se plidlejší, kdyby to mohlo fungovat. The tarnished will soon return, guided by grace once lost. The Golden Order is broken to its core. Elden Ring, emboldened by the flame of ambition, someone must extinguish thy flame. They will fight, and they will die in an unending curse. Vždycky, když tu hru vidím prostě v akci, tak mně připadne, že cokoliv, co oni napíšu nebo řeknu, jí jako nemá šanci udělat za dost, jo, prostě. A vlastně fakt asi neznám druhou takovou. No, a teď teda k těm praktičtějším věcem. A proč a jak jsem se rozhodl vlastně letos, o rok později, co jsem tu hru dohrál poprvé, tak se do ní vrátit znovu. Moje druhá výprava vlastně vypadala tak, že jsem si teda udělal úplně z čerstva novou postavu. Proč to zmiňuji, je, že jedna ze způsobů, jak vlastně se ta hra hraje, je, že po té, co ji dohrajete, tak rovnou začnete takzvanou novou hru plus, New Game Plus, kde prostě si přinesete už tu postavu s vysokou úrovní, se všema zbraněma, kouzlama a podobně, což potom samozřejmě znamená, že třeba ty první bossy v té hře jako vypnete na jednu, dvě rány. Tak takhle ne, já jsem to opravdu hrál vlastně jako znovu se vším všudy úplně od začátku. A ten rozdíl oproti tomu, když jsem to hrál loni, tak byl v tom, že loni jsem to hrál tak, jak by se podle mě tahle hra hrát měla. A to je úplně naslepo. Konec konců, já jsem to hrál na recenzi ještě před vydáním té hry, v době, kdy neexistovaly žádný návody, žádný Wikipedie, neexistoval ani jako vlastně nikdo, kdo by jí dohrál, kromě tvůrců. Takže jako vlastníma silama vlastně jsem zkoumal ten svět a hledal způsob, jak prostě najít cestu dál a porazit ty bossy a tak dále. To je, jako ta hra je stavěná tak, abyste měli zážitek prostě z objevování, z překvapení, z těch nečekaných věcí. Jo. Takže ten první průchod, byť jsem to hrál jako samozřejmě velmi poctivě, no, to tenkrát četl, tak si možná vzpomene, že jsem jako jeden z mála vlastně magazínů v zemi, tak jsme tu naši recenzi odložili o týden, že jsem říkal, hele, to se jako
nedalo dohrát pořádně do konce, takže tady jako průběžná recenze a verdikt bude, až prostě to opravdu dohraju se vším všude. Takže já jako skutečně jsem jako to hrál velmi poctivě, všechno jsem prozkoumal, všechny jsem prokecl, ale stejně až letos, když jsem se teda vrátil s tím, tak a teď si to dám po druhý, ale vyzbrojím se veškerýma návodama a vším, co existuje a nenechám v té hře prostě jediný smítko. Teď, když už ji jako znám, už ji mám za sebou, tak schválně, kolik jsem toho minul. Jo. A to znamená prostě objevit všechny lokace, objevit všechny postavy, sledovat příběh všech těch postav od začátku do konce, pozbírat všechny předměty, i kdybych je nepotřeboval, zabít všechny bossy, i kdyby to byly ty nejvíc těžký, nepovinný prostě po konci hry. A samozřejmě splnit různý konce, protože ta hra má několik možných konců, myslím, že tři jsou hlavní varianty, ale pak jsou ještě nuance nad rámec těch tří. Musím říct, že ten zážitek ve chvíli, kdy jsem se rozhodl z té hry takhle vydolovat i tu nejposlednější věc, kterou jsem ještě neviděl, takže byl mnohem lepší, než jsem čekal. A to v tom smyslu, že jsem objevil tak obrovský kusy, který jsem na poprvé minul, že to bylo jako víceméně, jak kdybych hrál nějaký nový DLCčko. Byly fakt jako celý prostě podzemní labyrinty, celý třeba lokace odemčený tím, že jsem si teda podle návodu zjistil, v jakým pořadí musím sledovat, jaký postavit, co jim říct a tak dál, aby oni došli do nějakého místa a tam otevřeli nejenom jako já nevím, třeba vstup do nějakého hradu, ale aby otevřeli třeba portál do nějaké jiné dimenze a tak. Jo. Takže ve chvíli, kdy se jako řeknete dobrý, tak první průchod, kde jsem objevoval na vlastní pěst, mám za sebou a teďka jako půjdu si nechat poradit, kde jsou ty věci, co jsem minul, tak byl jako neskutečný zážitek v tom smyslu, jako kolik toho ve skutečnosti v týře ještě bylo poschovávaný. No a další věc, která vlastně ten druhý průchod s tou hrou strašně zpříjemnila, tak byla, že jsem ho nešel sám, na rozdíl toho prvního průchodu, ale schválně jsem si jako doprovod vybral spoluhráčku, která tu hru nikdy nehrála. Jo, a ta moje taktika, podobně jako třeba někdy, asi to znáte, že pustíte svůj nejoblíbenější film někomu, kdo ho ještě neviděl, radujete se z toho prostě, jaký to je pro něho zážitek a tak dál, tak jakoby do hry, kterou relativně dobře znáte a máte ji rádi, ve chvíli, kdy vezmete nikoho, kdo ji nikdy v životě neviděl, a tudíž jako jeho prostřednictvím zažíváte ty reakce, to překvapení, ten údiv, ten úžas a tak dál, to je jako ohromně silný způsob, jak si to prostě zpříjemnit. Jo. Já tomu já říkám emoční vampirismus, ale vřele doporučuji. A další věc, kterou vlastně jsem si to hrozně zpříjemnil, tady ten druhý průchod, je, že za ten rok vznikly obrovský stohy prostě stránek toho, jak nejenom jako fanoušci, ale třeba vyloženě jako prostě novináři, spisovatelé, všelecí jako profesorové, prostě fakt jako lidi všeho možného jako intelektu popsali strašný stohy stránek rozborem toho příběhu, těch postav, toho světa, jako těch významů prostě a tak dál. A to teda, já vám schválně vám jako něco z toho doporučím, protože kolikrát se mi stalo, že po té, co jsem odehrál ten večer třeba, já nevím, 5 hodin v té hře, tak jsem si pak sedl, začal jsem si číst rozbor té lokace, kterou jsem teďka jakoby dohrál a normálně to bylo stejně strhující nebo ještě víc strhující četba, než to samotné hraní. Jakože těch nápadů, myšlenek, souvislostí a tak dále, které tam jsou prostě schované na několika úrovních pod povrchem, je hrozně moc. A když to někdo umí dobře rozebrat, dobře prostě rozpitvat, tak je to něco, co taky v mnoha hrách nenajdete. No a v neposlední řadě, v dnešní moderní době, tak jsem samozřejmě naskočil na takovou tu vlnu, že jsem sjížděl prostě analýzy, hlavně teda youtuberů, kteří byli schopni kolikrát natočit třeba 5-hodinový video, kde rozebírají každý aspekt té hry. Jo. A bylo třeba zajímavé, že tam byla i spousta jako kritik, kde třeba někdo 5 hodin vysvětluje, proč ten design třeba těch bosů není tak dobrý, jak se o něm tvrdí. A zajímavý je, že kolikrát jako ty rozbory byly fair, jo? Ale je potřeba si říct, že třeba takovýhle rozbor napsal někdo, kdo opravdu se doslova jako živí jako streamer tím, že opravdu dohrává ty hry bez magie, bez koopu, bez summonu prostě a tak dál. A to jsou lidi, kteří jako nainvestovali úplně absurdní množství času do toho, aby tu hru hráli určitým jedním stylem. A tam se potom může stát, že narazí na nějaký prostě limity, kde řeknou, no jako dobrý, ale vlastně s nahou postavou na úrovni 1 s dřevěnou prostě palicí, tenhle boss jako úplně nefunguje. Je to jako fascinující vlastně se do toho ponořit, jo? Že jsou lidi, kteří vlastně z té hry jako ždímou a každý její aspekt i po téhle stránce. No a co se týče právě těch zdrojů, který já jsem vlastně používal a který bych doporučoval pro případ, že jste v podobné situaci, že už jste jako tu hru prošli, ale nevyždímali jste ji úplně do dna,
Tak ty zdroje, které já jsem používal, tak je samozřejmě Elden Ring Wiki. Těch je teda několik, ale já myslím tu, která je na Fextralife, což je takový ten úplně největší, jakoby jeden z největších prostě serverů tady tohohle typu. Takže pokud se vám stane, že budete hledat informace o nějaký jedné postavě a všechny kroky jejího questu, nebo o nějaký jedné zbraní, kde je schovaná, nebo něco takového, tak tady jako přes ten rejstřík prostě podle jako toho jména najdete úplně cokoliv, o čemkoliv. Potom je spousta jako šikovných youtuberů, kteří dělají různý jako průvodce a guidy vlastně, což je taky takový moderní způsob, jak si užít hru, že prostě na jedním obrazovce hrajete tu hru a na druhý obrazovce máte nějakého tady tohohle z toho moderního videoprůvodce. Ten můj nejoblíbenější Američan, který vystupuje pod přezdívkou Fighting Cowboy, má myslím nějaký milion odběratelů, je to opravdu celkem jako známý jméno. A ten způsob, jak on to dělá, je, že on nainvestuje třeba 200-300 hodin jakoby na přípravu, že si tu hru fakt projde, všechno si poznamená a tak dál. A pak natočí na čisto prostě video, kde jde opravdu tou nejlepší možnou cestou, tak aby nevynechal vůbec nic. Jakože neplýtvá časem, zavede vás přesně k těm jakoby nejúžitečnějším věcem ve správným pořadí a tak dál. A ještě do toho jako o té hře povídá způsobem, že je to ohromně příjemný a zajímavý to poslouchat. Jo. Když se podíváte do těch komentářů, těch jeho asi 70-dílných vlastně seriálu jakoby videí průvodce Elden Ringem, tak když to jako budete sledovat pohromadě s hraním té hry, tak budete mít skoro pocit, jak kdybyste to hráli s nějakým... Já chci říct kamarádem, ale nemyslím to tak, že byste jako byli, jo, já mám prostě kamaráda Fighting Cowboy, myslím to tak, že jako za tu cestu budete mít pocit, že ho znáte a že to je někdo prostě, kdo vám pomohl tu hru objevit a docenit. To je jako jedna z nejlepších prostě videonávodů, co jsem viděl. Mimochodem dělá tady ty návody už spoustu let, ale s Elden Ringem se opravdu jako neskutečným způsobem překonal. Další věc, kterou vřele doporučím, tak je herní web gamespot.com, kde není žádný tajemství, že tam je kromě jiného, je tam jejich šéfredaktor, prostě, který je obrovský fanoušek Elden Ringu, dělali kolem toho jako spoustu věcí, když ta hra vyšla. A jedna z věcí je, že jeden z jejich autorů sepsal opravdu jako, nevím, jestli to je 100 stránkový nebo kolik to má stránek, ale sepsal prostě podrobný rozbor celým tím příběhem té hry, od, jakoby v tom pořadí, jak to hrajete, od začátku do konce. A je to opravdu ten případ, kdy ten příběh, tak jak on ho sepsal, jak ho sepsal čtivě, jak se to fakt jako dobře čte, kdybyste četli prostě román, a tak je stejně jako fascinující, zajímavý a napínavý, jako když hrajete tu hru. Jakože nemohl jsem se od toho odtrhnout a vlastně ten spoluhráč, se kterou jsem to hrál, tak potom to četl, tak je říkala, jo, to mě prostě dalo k té hře hrozně moc. Takže průvodce příběhem na gamespot.com vřele doporučuju, protože jak jsme se bavili, ten příběh je neskutečně komplexní, má hrozně moc vrstev a vždycky, když si myslíte, že už to je jako na dně, tak se objeví něco nového. Tak ono ještě navíc, to je taková ta tvorba trošičku jako třeba David Lynch, kde některé věci v té hře záměrně nejsou vysvětlené, takže pak jako je vlastně na těch divácích, aby si vymysleli nějakou teorii, kterou zaplní ty mezery. No a v neposlední řadě vyšel oficiálně posvěcený knižní návod, průvodce, encyklopedie, je tam jako spousta věcí pohromadě, má to dva svazky, prodává se to i v Česku, takže to jsem samozřejmě používal taky, ale musím říct, že tam není o moc víc, co byste nenašli na té Wikipedii, kterou zmiňuji na prvním místě. Jo? Že je to spíš pro ten zážitek mít krásnou, vázanou prostě knihu, ve které, když si ty věci hledáte, tak přece jenom z toho máte možná trochu lepší zážitek, než prostě se proklikávat tou Wikipedii. No a na to konto teda, co bych chtěl doporučit veteránům, pokud to je, že už jste si Elden Ring odehráli loni a zvažujete, jestli má cenu ho zapínat znovu, tak opravdu to, co jsem udělal já, to znamená, prostě šel jsem do hlavy, že tenkrát těch her na recenze byla spousta, takže jsem to nemohl jako udělat, že bych si to dal hned, ale naprosto na rovinu upřímně, já třeba pro mě jako to byl tenkrát takový zážitek, ten první průchod, že já moc jako jsem si neuměl představit, že si sednu a okamžitě to rozehraju znovu, já jsem to musel prostě vstřebat, jo. Takže pokud jste na tom podobně a nějaké věci v té hře jste vynechali, tak opravdu si teďka říct tak dobrý, dám si průchod prostě, kde najdu úplně všechno. Pomáhají k tomu samozřejmě ty trofeje, ty achievementy, které když si řeknete musím mít všechny, tak ono vás to jako provede těma některýma schovanýma věcma a tak dál. Je samozřejmě, tak jak jsem říkal, jako strašně příjemný mít sebou jako někoho, jako spoluhráče, kdo tu hru nikdy v životě nehrál a přeživit se prostě na tom jeho zážitku. Myslím si, že to obou straně příjemný, že on zase bude třeba rád, že má někoho zkušeného, kdo mu třeba pomůže nebo ho provede některýma věcma, samozřejmě mu to nesmíte spoilovat a podobně, ale je to...
je to z těch reakcí vlastně toho spoluhráče si opravdu osvěžíte. Jak se říká, emoce jsou nakažlivý. Jo? Prostě když slyšíte někoho se nahlas prostě smát, tak se teoreticky máte chuť rozesmát taky. Jo? Stejně tak, když vidíte někoho plakat, taky je vám z toho smutno, tak tom se to platí i u toho společného hraní her. Podpořit ten průchod studiem těch kvalitních rozborů, to jsem zmiňoval, několik různých zdrojů. Samozřejmě taková ta typická věc, jestliže jste předtím hráli za maníka s obrovským oboručným mečem a všechny prostě jste si sypali do síly, všechny zkušenosti, tak teďka zkuste čaroděje, to je jednoduchý. No a důležitý je, pokud jste se tomu třeba vyhýbali, tak zahrát si online, protože ten online, vlastně, kde tam máte další živý lidi, tak je samozřejmě zdroj nekonečných překvapení a zážitků, ať už v kooperaci, nebo že vám tam vtrhne nějaký invader a tak dál. Naopak teďka pro nováčky, pokud jste Eldeny nikdy nehráli a teď uvažujete, že to teda přece jenom zkusíte, tak to, co bych chtěl fakticky doporučit, tak je prostě neskažte si to. První průchod Elden Ringem je zážitek, kterému se málo co jako v moderních nejenom hrách, ale médiích vůbec vyrovná, a to nejlepší, co můžete pro sebe udělat, je na poprvé jít naslepo, nemít ty návody, nenechat si to prostě jakoby vyzradit, opravdu objevovat ten svět na vlastní kůži. Magie je užitečný podvod v tom smyslu, že pokud umíráte, děsí vás to, jak rychle nepřátelé vás rozsekají na kusy, tak prostě hrajte za postavu, která může používat magii, používejte magii, že magii můžete střílet na dálku a nepustit si ty nepřátelé vůbec k tělu. Úplně všechno v té hře jde přelevlovat. Slyšel jsem nějaký teorie o tom, že jako většina přelevlovat jde, ale když přijde na některý bose, jako třeba Malenie, tak tam prostě musí zvládnout ty mechaniky. Jako ano a ne, protože pokud ji opravdu přelevlujete, i tu Malenii, tak ji prostě zabijete třema ranama. Jo, že jako ano, ona má spoustu zajímavých mechanik, ten souboj je postavený tak, aby byl jako dlouhý a vyčerpávající, ale ve skutečnosti ani ona, ani nic jiného v té hře neodolá tomu, když prostě strávíte extra čas v tom prostředí a hrajete. A jen třeba klidně i ten koop, pomáháte jiným lidem zabít jejich bossy a prostě sbíráte ty zkušenosti až do momentu, že ta vaše postava má takový vybavení a takový statistiky, že prostě zabije cokoliv. Takže to je jako naprosto jako surefire spolehlivý způsob, jak tu hru pokořit, pokud nic jiného vám nepomáhá. Otáčení a předávání nepřátel je mechanika, která funguje právě při hře více hráčů, když hrajete třeba alespoň s jedním živým spoluhráčem a zvlášť pokud se můžete u toho bavit, tak vlastně víceméně neexistuje v žádný podobný hře boss, který by dokázal zároveň se stejnou pozorností se věnovat dvou různým stranám a dvou různým lidem. Jo? Znamená, pokud hrajete prostě s někým, i kdybyste byli nováčci v tom žánru a neměli jste to úplně v ruce, pokud si zvládnete toho bose otočit, odvíct ho stranou, aby ten druhý hráč se stihl uzdravit a pak si ho šel zase otočit on, tak to je prostě spolehlivá taktika skoro ve všech případech. Kde vám chybí živí spoluhráči, nemáte prostě s kým to hrát a tak dál, nebo nechcete třeba hrát online, tak si můžete v Elden Ringu vyvolat na pomoc duchy, což jsou ty průsvitný prostě postavy, které můžete taky vylepšovat, můžete je taky levelovat, takže budete mít s sebou prostě silnějšího ducha, než jste měli na začátku, který vám bude právě pomáhat zaměstnat třeba ty bossy a jejich pozornost. No a ve skutečnosti já si myslím, že Elden Ring může být i docela relax, když ho hrajete určitým způsobem. Jo? Já jsem o tomhle obrovskou hádku s kreativním ředitelem Amazon Game Studios, kde prostě on říkal, jak by Elden Ring mohl být relaxační. Já jsem říkal, no jednoduše, prostě pokud místo toho, aby ses furt tlačil na toho bose, na kterého ještě nemáš level, tak pokud místo toho prostě se budeš projíždět tím krásným světem a budeš tam prostě zabíjet ty slabší potvory a přitom jako levelovat, tak ono je to ve skutečnosti je to opravdu tím, jak je ta hra krásná, jak ta příroda je tam krásná, jaká hudba tam je a tak dál, tak je to ve skutečnosti jako a není to celý tak, jak to vypadá v těch trailerech, že tam furt jako všichni vás vraždějí a prostě jenom sama jako smrt a tak dál. No a ještě stojí za zmínku teda, že pokud nehrajete v koopu, pokud nehrajete s jiným vlastně živým hráčem, tak nebudete mít ani invaze živých hráčů, jo? Budete mít jenom vlastně pár příběhových invazí od počítačem řízených nepřátel, jo? Což invaze jsou taky velký téma, ale vzhledem k tomu, že nám dochází čas, tak se už do toho nebudeme
nebudeme pouštět. Tak a já bych na úplný konec bych chtěl teda zkusit pustit ještě jedno video, možná ho zase zkusíme pustit jakoby bokem. A chtěl bych teda upozornit, tohle je fanouškovský video, podobně jako ty oficiální trailery, kde ukážou třeba, ukázali posledního bose, ukázali záběry z finálního filmečku na konci hry prostě a tak dále, tak i tohle video obsahuje potenciální spoilery, ale vzhledem k tomu, jak fungoval ten oficiální marketing, já si myslím, že dokud tu hru nezažijete souvisle a nemáte ty souvislosti, tak to prostě není problém. A z těch všech možných jako fanouškovských videí na oslavu té hry, tady tohle video nazvaný, a je to jenom hra, tak mě připadlo nejpůsobivější, tak tím bych se s váma dneska rozloučil. The fallen leaves tell a story. Of how a tarnished became Elden Lord. Unfortunately for you, you are maidenless. I offer you an accord. Princess Rani. I want to be, I want to be.
of how a tarnished became Elden Lord. Opravdu jeden z nejsilnějších zážitků, co jsem kdy ve hrách měl. Vřele doporučuji, pokud jste té hře ještě nedali šanci, a zkuste to změnit. Myslím si, že nebudete zklamaní. Děkuji, že jste to vydrželi a užijte si zbytek Anime Festu.